Pokud jste tuto úvodní část již viděli, můžete klidně přetočit na tutoriál. Pokud ne, pojďte se mnou. Ukážu vám něco. Jdeme na to. Jsme uprostřed obchodu Magnatech a jak můžete vidět za mnou, proměnili jsme tento prostor v produkční studio pro tutoriály. Naučíme vás, jak instalovat, připojit a ovládat všechny produkty Trollmaster a ThinkGear. Pro případ, že o nás nevíte nebo nevíte, kdo jsme, dovolte mi vás osvětlit, slovní hříčka zamýšlena. Jsme spoluautoři produktů Trollmaster a ThinkGear LED. Nikdo nezná produkty tak dobře jako my. Proč? Protože pomáháme Trollmaster a ThinkGear LED s výrobou produktů. Také testujeme produkty v beta verzi, než je kdokoliv jiný dostane. Poskytujeme vám také nejlepší poprodejní podporu v oboru s naším týmem technické podpory. Nikdo nás nepřekoná. Zůstaňte naladěni a podívejme se na tento tutoriál. Co se děje, lidi? Jmenuji se Tyler, alias Mango Junior, a jsem generálním manažerem obchodu Mangotech. A dnes budeme mluvit o aerofanech od Trollmasteru a o tom, jak je správně zapojit. Aerofan od Trollmasteru nabízí několik stylů ventilátorů. Máme naše inline ventilátory a také nabízíme ventilátor s vysokou rychlostí. Všechny aerofany od Trollmasteru jsou vybaveny AC motorem, který při spuštění odebírá velmi nízký proud. Dále mají také chytré napěťové senzory, které detekují 120, 240 a 277 V. Jsou také seskupitelné a stmívatelné až na 1% a v 1% krocích. Pojďme si projít naše plastové inline ventilátory. Po mé pravici mám 6-palcový inline ventilátor, 8-palcový inline ventilátor, 10-palcový inline ventilátor a 12-palcový inline ventilátor. Všechny tyto ventilátory mají kolem sebe plastový kryt. Na jaké aplikace je můžete použít? Můžete je umístit do stanu. Můžete je umístit pod stoly v pěstební místnosti nebo v jakémkoliv komerčním prostoru pro recirkulaci vzduchu uvnitř místnosti. Nyní si projdeme několik věcí s našimi inline ventilátory. Každý ventilátor bude dodáván s ECS 7, což je kabel typu Daisy Chain, který umožňuje snadné propojení ventilátorů mezi sebou. Komunikační bod pro tyto ventilátory bude jednoduše pod logem. Bude tam černý hub, do kterého připojíte svůj kabel. Tyto ventilátory mají také plastové pouzdro, které umožňuje snadnou aplikaci. Jednoduše otevřete tyto žluté pásky, vyjměte motor nahoře a snadno získáte přístup k montážní desce, abyste ji mohli připevnit na stěnu pod vozíkem nebo dokonce na strop. Takto vypadá ventilátor s EC motorem mimo plastové pouzdro. Uvnitř s tolika prostorem vám umožní snadnou instalaci šroubovákem nebo vrtačkou. Všechny 4 šroubové body budou v rozích žlutého pouzdra. Nyní si projdeme naši kovovou řadu. Každý z těchto ventilátorů je také dodáván s ECS 7, který vám umožní propojit tyto ventilátory dohromady. Nabízíme 2 různé rozměry těchto kovových ventilátorů. Máme 10-palcový a 12-palcový ventilátor, které můžete použít pro vertikální aplikaci vzduchu, jako jsou vzduchové kluzáky. Tento 20-palcový vysokorychlostní aerofán od Trollmasteru je jediný, který je chytrý a rozpoznává napětí 240 a 277 V. Tento nebude fungovat na aplikaci s napětím 120. Tento ventilátor byste jednoduše použili k nahrazení podobných ventilátorů na trhu, jako jsou ventilátory Patterson nebo Schaefer. K provozu těchto ventilátorů nebudete potřebovat VFD, protože je můžete přímo připojit k vašemu ovladači pro snadnou obsluhu. Tento ventilátor je dodáván s ECS 7, který vám také umožní propojit s dalšími ventilátory, a také s ECS 9, což je 4kolíkový komunikační kabel k RJ 12, který vám umožní připojit se přímo zpět k vašemu Trollmasteru. V této části si projdeme, jak správně zapojit všechny tyto ventilátory. Zde jsou některé položky, které byste mohli potřebovat pro tento proces. ECS 7, což je kabel typu Daisy Chain, vám umožňuje připojit ventilátor k ventilátoru, a ECS 9, což je 4kolíkový komunikační kabel k portu RJ12, který vám umožňuje připojit se zpět k vašemu ovladači. Máme také rozbočovací hub RJ12, který vám umožňuje připojit více portů ventilátorů na jeden, pokud je to potřeba. Také máme dálkové ovládání ventilátoru, pokud chcete k němu přistupovat nezávisle, aniž byste se vraceli k ovladači Trollmaster. Nyní si projdeme nejjednodušší způsob, jak tyto ventilátory zapojit. Pamatujte, že každý z těchto ventilátorů má již v balení ECS 7. ECS 7 je 4kolíkové vodotěsné připojení, které se připojuje k dvoucestnému 4kolíkovému vodotěsnému připojení. A k instalaci těchto ventilátorů začnete s vaším jednocestným konektorem, který se nakonec připojí k dvoucestnému konektoru. Chcete zapojit konec kabelu od nejvzdálenějšího ventilátoru od vašeho ovladače. Poté zapojíte ECS 7 do ventilátoru, což vám umožní nechat jeden konec volný. Pokud nedosáhnete délky obou ventilátorů dohromady, použijte další ECS 7 k prodloužení kabelu. Odtud, jakmile je zapojen do spodní části portu, budete mít volný konec.
Máte dvě aplikace, které chcete použít. Pokud se chcete vrátit k Hydro X, použijete ECS9, což je 4-pinové vodotěsné připojení k RJ12 ovladači, který se zapojí do portu vašeho zařízení na ovladači. Pokud to nechcete zapojit do svého ovladače a chcete to zapojit do dálkového ovladače, abyste to mohli ovládat sami, zapojíte to do FRC1, což vám umožní přímo z tohoto dálkového ovladače upravit rychlost ventilátoru. Nyní si projdeme proces skupinové aplikace ventilátorů Aero od Trollmaster. Systém Hydro X nabízí jeden volný port pro skupinu zařízení. Pokud byste chtěli seskupit další ventilátory, jednoduše byste použili FRC, což je chytrý dálkový ovladač ventilátorů pro skupinové ovládání vašich dalších ventilátorů. Tuto aplikaci byste použili v prostředí, kde máte ventilátory podvozku v pěstební místnosti, systém proudění vzduchu po celé klenbě a ventilátory s vysokou rychlostí na stropě. Použili byste spodní ventilátory podvozku pro port zařízení a použili byste další dva chytré dálkové ventilátory. Jeden pro proudění vzduchu a jeden pro ventilátory s vysokou rychlostí, které se vracejí k vašemu ovladači, aby jednotlivě se skupili každou sekci dohromady. Představme si, že máme 3 různé skupiny ventilátorů, které chceme připojit zpět k našemu systému Hydro X. Řekněme například, že naše první skupina bude naše ventilátory pod podvozkem. A máme další skupinu, která bude naše ventilátory pro proudění vzduchu. A máme další skupinu, která bude naše ventilátory s vysokou rychlostí na stropě. Začněte tím, že ventilátory propojíte pomocí ECS7. Poté přejdete na ECS9, což je vaše 4-pinové připojení k RJ12. Zapojíte to do svého dumble oboustranného donglu a vrátíte se k ovladači. Nyní se vraťme k panelu, abychom zjistili, kam jsme umístili drát. Jakmile použijete ECS9 k připojení 4-pinu zpět k ECS7 nebo ventilátorům, zůstane vám RJ12. Pamatujte, že ovladač nabízí jednu volnou skupinu ventilátorů pro váš port zařízení. Zde můžete vidět, že máme skříňku na zařízení. Zapojili jsme všechna naše zařízení, která můžeme použít na spodní RJ12 rozbočovací desce. Pokud byste neměli přístup ke skřínce, mohli byste jednoduše použít RJ12 T rozbočovač nebo SPH1, což je RJ12 rozbočovací hub, který také prodáváme pro přístup k různým zařízením, což umožňuje připojení více skupin ventilátorů. Jednoduše vezměte svůj RJ12 a zapojte ho do jakéhokoliv dostupného portu zařízení. Nyní, když máme skupinu ventilátorů podvozku, pojďme přidat další skupinu ventilátorů. Představme si, že tyto 12-palcové aeroventilátory fungují jako náš systém vzdušného klouzání na stojanu. Použijete svůj ECS7, což je jeden 4-pinový vodotěsný konec k dvojitému konci 4-pinového vodotěsného připojení. Začnete s jedním a skončíte s prvním ventilátorem v místnosti, který končí dvojitým. Zapojíte jeden konec do ventilátoru a budete mít otevřený dongle. Nakonec použijete další ECS7, abyste se znovu připojili k vašemu chytrému dálkovému ovládání ventilátoru, což je váš FRC1. Při zapojování ECS7 do FRC1 se ujistěte, že necháte ženský konec neobsazený. Zapojíte svůj ECS7 do dlouhého donglu, který z něj vychází. Odtud budete mít otevřený konec. Chcete vzít svůj ECS9, což je váš 4-pinový vodotěsný konektor, a jednoduše ho spojit s RJ12. Jakmile to spojíte, zůstane vám RJ12, která se vrátí do panelu vašeho zařízení. Nyní, když je naše dálkové ovládání chytrého ventilátoru zapojeno, už máme zapojený ECS9. Půjdeme a vrátíme tento RJ12 port zpět do panelu zařízení. Pojďme si projít naši třetí a poslední skupinu ventilátorů. Pojďme si projít, co už máme zapojeno do našeho skupinového řídícího systému. Naše první skupina ventilátorů budou ventilátory podvozku, naše druhá skupina ventilátorů budou ventilátory pro klouzání vzduchu a naše třetí skupina ventilátorů budou vysokorychlostní stropní ventilátory. Před sebou, pro účely prohlížení, máme 20-palcový ventilátor a 12-palcový ventilátor. Jen, abychom vám ukázali, že pokud nemáte dostatek místa pro umístění 20-palcového, můžete použít náš 12-palcový, abyste uvolnili více prostoru v oblasti. Nyní při zapojování těchto ventilátorů začnete s ventilátorem, který je nejdále od vašeho ovladače. Opět použijete ECS7, což je jednopólové 4-pinové vodotěsné připojení, které se připojuje k dvoucestnému donglu s 4-pinovým vodotěsným připojením a začněte s vaším jednopólovým připojením a zapojte jednu stranu donglu do ventilátoru a zůstane vám další volný konec. Pokračujte a zapojte tento volný konec do vašeho chytrého dálkového ovladače ventilátoru, což bude váš FRC1.
Je klíčové, abyste při zapojování připojili na stranu s dlouhým donglem a nechali krátkou ženskou část nezapojenou. Nyní vezměte svůj ECS9, což je vaše 4-pinové vodotěsné připojení, a pokračujte, zapojte ho a zůstane vám konec RJ12. Odtud se vrátíte ke svému dálkovému ovladači a připojíte ho k panelu zařízení. Než se vrátíme k panelu zařízení, chtěl bych se zaměřit na několik klíčových věcí pouze pro komerční pěstitele. Zpět k zapojení těchto vysokorychlostních ventilátorů doporučil bych z ekonomických důvodů a nejúspornějším způsobem použít kabel ECS 500, což je kabel na 500 stop. Každý z 20-palcových ventilátorů je dodáván z ECS 9. Doporučil bych zapojit váš 4-pinový do vašeho připojení a zůstane vám konec RJ12. A protože většina těchto ventilátorů bude umístěna tak daleko od sebe, doporučil bych je propojit pomocí rozbočovacího hubu a mít tuto skupinu jako volný návrat k dálkovému ovladači. To vám ušetří peníze a čas. Nyní se podívejme na naši obrazovku Hydro X Pro. Na levé straně uvidíte spoustu různých záložek, které systém Hydro X Pro nabízí. Pro přístup k vašim ventilátorům pokračujte a klikněte na zařízení. Odtud uvidíte stránku nastavení zařízení. Uvidíte, že ovladač nabízí volnou skupinu, což budou vaše aeroventilátory. A pak máme zařízení 6, což budou naše vzdušné kluzáky. A pak máme zařízení 7, což budou naše 20-palcové vysokorychlostní ventilátory. Jen abyste věděli, jakmile zaregistrujete ventilátor do zařízení, objeví se jako dálkové ovládání ventilátoru. Pokračujte a přejmenujte ho. Klikněte na tuto tušku v pravém horním rohu obrazovky a klidně přejmenujte zařízení na cokoliv, co byste chtěli. Nyní, pokud chcete skutečně přistoupit k nastavení vašich ventilátorů, klikněte na vstup na vašem určeném ventilátoru. Na této stránce nastavení můžete vidět, že existují 4 různé možnosti, jak může aeroventilátor fungovat. Protože mluvíme o cirkulaci vzduchu, ignorujme horní polovinu a zaměřme se na dolní polovinu pro cirkulaci vzduchu. Budete ho provozovat pomocí fotobuňky, která vám umožní nastavit denní rychlost a noční rychlost. Pokračujte a nastavte své určené procenta a váš ventilátor se zapne v určený čas. Máme také skvělou funkci, kterou je režim kývání, který vám umožní kývat ventilátorem a nastavit procenta, která si přejete. Podívejme se na některé pokročilé funkce, které nabízí aeroventilátor. Pokud byste chtěli použít tyto aeroventilátory jako způsob odvětrávání pro váš stan, nebo větší pěstební místnost, nebo dokonce sušárnu, můžete tyto ventilátory ovládat 3 různými nastaveními. Můžete to udělat podle teploty, podle vlhkosti, nebo dokonce podle CO2. Pokračujte a nastavte svou minimální a maximální rychlost, při které chcete, aby vaše ventilátory pracovaly. A můžete také nastavit každý ventilátor na posun, nebo dokonce na mrtvou zónu, pokud si přejete. Pokud chcete tyto ventilátory provozovat pouze ve dne, neváhejte kliknout na toto pole, které říká pouze ve dne. Pokud je chcete provozovat pouze v noci, neváhejte kliknout na toto tlačítko pouze v noci. Pojďme se podrobněji podívat na naši sekci CO2 na pravé straně. Někteří pěstitelé využívají tuto funkci CO2 k vyčerpání vysokých hladin CO2 v noci. Můžete také vyčerpat hladiny CO2 ve své sušárně, ale to uděláme v jiném videu a ukážeme vám návod, jak na to. V levém horním rohu uvidíte kartu označenou jako senzor pro jeho určenou skupinu ventilátorů. Pokud chcete seskupit sadu ventilátorů k jednomu senzoru v místnosti, neváhejte kliknout na pole senzoru a nastavit ho na zónu, kde se váš senzor nachází. Jaké jsou dobré aplikace tohoto? No, pokud jste v místnosti a máte v ní horké místo a chcete, aby cirkulace vzduchu byla vyšší než možná u jiné skupiny ventilátorů, můžete jít dál a přiřadit tuto skupinu ventilátorů k vaší senzorové zóně, aby se zaměřila výhradně na tuto zónu. Další skvělou funkcí, kterou nabízíme, je historický graf pro zobrazení, živý přenos vašich fanoušků během 24-hodinového cyklu, 7denního cyklu nebo dokonce 30denního cyklu. Nyní, když jsme vše správně nainstalovali, zapojili a přiřadili do určených skupin, pojďme vám ukázat, jak to funguje. Pamatujte, že toto je hlavní řídící systém pro všechny tyto ventilátory. Stále můžete používat dálkový ovladač FRC k ovládání vašich ventilátorů, ale pamatujte, že po 30 minutách se vrátí k vašemu určenému nastavení ovládání. Zapněme naši první sadu ventilátorů. Jak vidíte, náš první stůl s našimi 6palcovými ventilátory se zapne na 100%. Nyní zapneme naši prostřední řadu na 100%, což budou naše 12palcové kovové ventilátory. Odtud. Nyní zapneme naši třetí řadu, což jsou naše vysokorychlostní ventilátory. Toto je jen ukázka toho, že všechny tyto skupiny ventilátorů mohou být nezávisle ovládány na jakoukoliv kapacitu, kterou si přejete. Teď je vypneme od 3 do 1. Začneme s naším druhým stojanem.
Poté začneme s naším třetím stojanem. A pak začneme s naší první skladbou. A teď uvidíte, že všechny tyto ventilátory se zpomalují. Jeden po druhém. Teď, když jsme vám ukázali, jak všechno udělat a máte vše zapojené, si jen uvědomíte, nainstaloval jsem ventilátor obráceně. Pamatujte, že tyto plastové kryty lze otevřít a EC motor lze vyjmout a otočit, aby se zajistilo, že i když ho připojíte, na konci dne jste v bezpečí. Zde v obchodě Magnotech testujeme všechny tyto produkty a mnoho dalších. Specializujeme se na vše od Trollmaster a Think Related a naše technická podpora, kterou nabízíme, je bezkonkurenční. Tady víme všechno o produktech, jejich výhodách, nevýhodách a detailech. Ovšem, pokud máte číslo objednávky z obchodu Magnotech a potřebujete technickou podporu, neváhejte nám zavolat na číslo 1855 US Mango a náš tým technické podpory vám rád pomůže. Jmenuji se Tyler. Uvidíme se později. Děkuji, že jste přišli. Ahoj, jak se máte lidi? Jmenuji se Alex a jsem majitel obchodu Magnatech. Doufám, že se vám předchozí návod líbil a chtěl bych se zaměřit na pár věcí. Není lepší místo pro nákup zařízení Trollmaster nebo ThinkGear. Jsme spoluvývojáři těchto produktů. Pomáháme Trollmaster a ThinkGear LED s návrhem a funkcionalitou těchto produktů. Jsme také 100% beta testeři, jediní beta testeři všech produktů. Jsou testovány v našem zařízení. V Kalifornii mekce konopí. Také pomáháme s literaturou, která přichází s některými produkty. Neexistuje lepší místo pro nákup produktů ThinkGear nebo Trollmaster než obchod Magnatech. Máme 4 centra po celém světě na 3 různých kontinentech. Budeme schopni zajistit, že vám můžeme dodat jakýkoliv z produktů. Nabízíme služby CAD designu, nejlepší instalaci, technickou podporu v oboru a rozhodně absolutně bez pochyb tu nejlepší poprodejní. Technickou podporu s naší technickou radou, kterou máme. Pokud máte zájem o koupi produktů Trollmaster nebo ThinkGear, navštivte prosím online obchod Magnatech. Pamatujte, že máme 4 centra, 3 kontinenty a podívejte se níže na odkazy po celém světě. Děkujeme. Wow. Skoro jsem zapomněl na tu nejdůležitější věc. Máme záruku shody ceny. Žádný velký obchodní řetězec nás nepřekoná. Pošlete nám svůj odhad. Porovnáme to a pravděpodobně to překonáme. To znamená, že technická podpora je nepřekonatelná. Nikdo nás nemůže porazit, protože produkty spolu vyvíjíme. Produkty testujeme v beta verzi, jak můžete vidět v tutoriálu. Pojďme nakupovat, no tak.